jsme u dalšího bodu číslo 22, podstatné návrhy si kupní smlouvy na prodej pozemku a tak dále. Pro bytové družstvo Donalo, poprosím o úvodní slovo kolegu Prokopa. Tak, děkuji. Jedná se o dva pozemky pod bytovým domem Průčelí. Na pozemky byla v minulosti uzavřena smlouva o smlouvě budoucí, kupní a obě strany jsou jí vázány. Smlouva je uvedena v příloze, materiál dostali jste všichni. Obdobný případ jsme už na zastupitelstvu řešili, takže nejde o žádnou novinku. Tehdy prodej byl odsouhlasen. Prosím tedy o odsouhlasení tohoto de facto stejného materiálu jako v minulosti. Děkuji. Děkuji, otvírám diskuzi. Nikdo se nehlásí, končím diskuzi, závěrečné slovo. Nevyužiji, děkuji. Děkuji, návrhový výbor, prosím. Návrhový výbor nedostal žádné jiné usnesení, takže budeme hlasovat o usnesení předložené radou. Ano, děkuji, budeme hlasovat teď. Číslo 69, pro 29, proti 0, zdrželi se 2, nehlasovalo 3, usnesení bylo přijato.